Dobrý den, milí diváci, vítám vás u magazínu z Uherského Hradiště. Město opět nabídne všem zájemcům takzvaný Top týden, tedy program, který pobaví domácí i přespolní. Díky svému úspěchu v soutěži Historické město roku 2011 se může Uherské Hradiště účastnit řady zajímavých akcí, které organizuje Sdružení historických sídel Čech, Moravy a Slezska. K takovým patří také putování po historických městech. Jehož princip spočívá v tom, že každé ze 17 zúčastněných měst vytipuje jeden týden v roce, ve kterém nabídne co možná nejzajímavější program pro domácí i přespolní zájemce. V Uherském Hradišti je takzvaný Top týden přichystán od 13. do 21. června. Odezvy proti minulému roku byly takové, že návštěvnost v těchto objektech, které byly vytipovány, se zvýšila. To znamená, že spokojenosti v této oblasti, no a proto je snaha jaksi vylepšit ten program letošního roce. V pátek 13. června bude ve městě v plném proudu festival s ekologickou tématikou, týká se to také tebe. Návštěvníci ale mohou navštívit také novou oživenou virtuální prohlídku města z roku 1670 v jezuitské koleji. Velkou oblibu získaly také komentované prohlídky s historičkou Blankou Raščicovou, které i v letošním roce nabídnou také noční variantu, tedy takzvané tajuplné hradiště. K dispozici bude i nová expozice Slováckého muzea nebo program dětského folklorního festivalu Kunovské léto. Tečku za programem Top týdne by pak mohl udělat svatojánský jarmark na Masarykově náměstí, který nabídne i národní přehlídku dětského verbuňku. Je pravdou, že my někdy zapomínáme na naše místní v mnoha akcích, nicméně je pravdou to, že tato akce je zaměřena nejenom na domácí, ale i hodně nemyslím zahraniční, ale z celé České republiky. S celostátní akcí je spojena také soutěž. Lidé si mohou v infocentrech angažovaných měst vyzvednout cestovní knížky, do kterých jim infocentra budou dávat potvrzení o návštěvě. Do slosování o hodnotné ceny bude zařazen ten, který navštívil minimálně 5 zúčastněných měst a z toho minimálně jedno z nich v jeho top týdnu. Státní okresní archiv v Uherském Hradišti právě teď připravuje novou výstavu. Ta se stane hlavní atrakcí Mezinárodního dne archivů, který Uherské Hradiště oslaví v pátek 13. a v sobotu 14. června. Státní okresní archiv v Uherském Hradišti opět plánuje připojit se k oslavám Mezinárodního dne archivů. Ten bude město Uherské Hradiště slavit v pátek 13. a v sobotu 14. června. Hlavním bodem programu bude speciální výstava, kterou archiváři tentokrát věnují řemeslníkům a podnikání na území města. Výstava provede návštěvníka od nejstaršího období cechů, které fungovaly od založení města až do roku 1860, až po období druhé světové války, kdy se zase dařilo drobným živnostníkům. Právě z tohoto období pochází řada zajímavých etiket nebo reklamních předmětů. Cechy byly vlastně takové instituce, které dohlížely na dobré fungování těch řemesel, na to, aby se učedníci řádně vyučili, a vlastně byly to i taková bratrstva, kdy vlastně podporovali soudržnost těch mistrů v rámci řemesla. Například každý člen cechu se musel účastnit pohřbu dalších členů cechu a jeho rodinných příslušníků a přispět třeba voskem na svíčky k tomu pohřbu. K dispozici je tak celá řada velmi zajímavých archivních dokumentů. Mezi nimiž nechybí třeba ani výuční listy k profesím, které bychom dnes už asi jen stěží hledali. Byl to například cech nákladníků, což dneska zní opravdu taky nesrozumitelně, ale byli to vlastně měšťané, kteří vařili pivo, protože jako nesli náklady na to vaření piva. Dalším takovým zajímavým řemeslem bylo ručníkářství, což nebyla výroba ručníků, jak by si někdo mohl myslet, ale výroba ručnic, tedy ručních zbraní, pušek. Když se mluví o řemeslech, tak musíme i nějaké řemeslnické nářadí
lidem ukázat, takže i to bude k vidění, že na výstavě spolupracuje Slovácké muzeum, takže díky této úžasné spolupráci nám kolegové z muzea zapůjčí i něco z trojrozměrných předmětů. Máme připravené taky nejrůznější kvízy, hádanky a úkoly pro ty, kteří nechtějí být pouze pasivními diváky, ale chtějí něco z řemesel a průmyslu zažít i na vlastní kůži. V pátek 13. června se veřejnosti dveře archivu otevřou od 14 do 17 hodin, v sobotu pak od 9 do 17. Velmi neobvyklý výstavní prostor si pro své snímky vybral fotograf Milan Zámečník. Obrázky z perspektivy vodní hladiny prezentuje přímo v plavební komoře. Milan Zámečník, v Uherském Hradišti velmi dobře známý fotograf a bývalý novinář, vyměnil výstavní prostory galerii za betonové stěny plavební komory Kunovský les. V pátek odpoledne tady uspořádal velmi neformální vernisáž, která zahájila ještě mnohem neformálnější výstavu. Fotografie jsou totiž vytištěny na plakátovacím papíru a nalepeny přímo na stěny komory. Každý, kdo tak tímto úsekem projíždí na lodi, se může během procesu vyrovnávání hladin pokochat uměleckými díly. Musím si přiznat, že to není rozhodně můj originální nápad. Inspiroval jsem se výstavou, kterou už dělal Luboš Ančinec před řadou let ve Spití hvězdy na jezu vlastně podobným způsobem, takže rozhodně bych si nechtěl jaksi uzurpovat ten nápad, to ne. Ale to, že vlastně tady lidi tráví nějaký čas, těch 10 minut, než proplujou komorou, tak proč ho nějakým způsobem nenaplnit tím, že mají k dispozici výstavu. Všechny vystavené fotografie jsou o vodě, a to přímo z perspektivy vodní hladiny. Vztah k tomuto živlu získal autor během surfařských kempů ve Francii, které organizuje Terezie Olivová, a na jejichž focení si postupně nakoupil nezbytnou výbavu. Moře na jeho snímcích ale nenajdete. Jedná se povětšinou o řeku Moravu, její slepá ramena nebo třeba vodárenskou nádrž. Ten pohled se vody je trošku jiný, než by ji nefotil nikdo, ale prostě není řekněme běžný. A říkal jsem si, když chodím plavat v březnu, v dubnu, třeba v listopadu, v prosinci, když dovolí počasí, tak jsem si říkal, no teď přece ty pohledy jsou natolik zajímavé, že stojí za to je nějakým způsobem zaznamenat. Takže nesmysl je tvrdit, že bych si hrál na umělce, když vlastně já jenom zachytím to, co už ten pán Bůh vytvořil. Na mě je jenom to, kdy, kde a jak. Výstavu ze správného úhlu pohledu si mohli návštěvníci vernisáže užít přímo z paluby lodi. Na stejné loďce strávil autor dlouhé hodiny pracnou instalací. Včera to počasí moc nepřálo, pršelo, foukalo a moc bych poděkoval tady kormidelníkovi z Kordulky, který tady se mnou strávil více než 4 hodiny v komoře. Bylo to zajímavé, ale a celou noc jsem fakt nespal. Všechno dobře dopadlo a autor se teď těší, jak se bude výstava jeho snímků vlivem přírodních živlů pomaličku měnit. Takže pokud se chystáte na plavbu, určitě se v komoře Kunovský les nezapomeňte pořádně rozhlédnout. Do Uherského Hradiště se sjeli nejúspěšnější recitátoři a malí spisovatelé. Šlo o žáky literárně dramatického oboru základních uměleckých škol, kteří bojovali o první místo v rámci celostátní soutěžní přehlídky. Chvění slov, takto výstižný název dostala ústřední soutěžní přehlídka žáků literárně dramatických oborů základních uměleckých škol, kterou koncem května hostila uherskohradišťská Zuška. Vítězové krajských kol se zaměřili na slovesný a sólový přednesový dramatický nebo loutkářský projev. Jednou ráno přišel do kuchyně a byl tak strašně naštvaný, že vzal ten horký čaj a vylil ho na hlavu. Dostalo se sem 140 recitátorů a 30 spisovatelů. Základní umělecká škola Uherské Hradiště to pořádá už po třetí. Dřív to bylo jednou za 6 let, to znamená, že to bylo v roce 2004, 2010. A teď se to změnilo a je to jednou za 3 roky, ale protože ten přelom se musel nějak překlenout, tak je to teď 2014. Vybrat ty nejlepší soutěžící v celkem 5 kategoriích nebylo jednoduché. Potvrdil to i jeden z porotců, režisér Radovan Lipus. Ta úroveň je dost vysoká, což je naštěstí dobře a správně, že jsme v národním kole, takže by tady mělo být to nejlepší z nejlepšího.
A jinak ty dojmy jsou takové, že je toho poměrně hodně a ty texty jsou velmi různorodé, rozmanité. Musím říct, že ta pátá kategorie je opravdu už teda hodně vyrovnaná, vlastně se tam neobjevuje slabý výkon. Zabudovala i uherskohradišská Zuška. Ve slovesné části se prosadili Jan Hofarek a Nikola Benedíková. Zlatého Pega se pak obdrželi Václav Kalus a Ester Kocábová. Z úspěchů se těšil také nedaleký Uherský Brod. Štánka Stáruška, slezte z toho zelí. Je to zelí státní a zodpovídá za ně tato dáma. Vrazil prstem do vedoucí a omylem jí vypíchl oko. Ale vedoucí se tvářila, jako že se nic nestalo, protože za dámu ji tak 10 let nikdo neoznačil. Měla jsem připraveno dílo Vždy připraven od Jurie Viničuka. Je to ukrajinský autor, tomu odpovídá i charakter té povídky. Ta se mi do ruky dostala náhodou, protože jsem dostala 3 knížky, tak jsem si tím listovala a narazila jsem až na tady tohle, co jsem recitovala, a to se mi tak zalíbilo, že jsem u toho zůstala. Originální solový projev vynesl Šárce 3. místo. Její týmový kolega Krištof Švehlík s textem o Krištůvkovi, který se schoval v mixéru, se probojoval do zlatého pásma. Prostě jsem na to narazil, listovala jsem taky v knížce jako Šárka. Zaujalo mě to, já jsem taky Krištůvek vlastně, nebo Krištof, hraju na piano, mám rád sláčkový dort, tak jakoby můj dvojník. Oba oceněné připravil vedoucí literárně dramatického oboru uherskobrodské Zušky Roman Švehlík. Se svými svěřenci se pyšní postupy do republikových soutěží. Kromě toho jsme se vlastně minulý týden vrátili z Kremnice, kde probíhala mezinárodní soutěž v recitaci, které se účastnilo vlastně Slovensko, Česko, Ukrajina, zástupci Maďarska a Polska, a tam jsme si přivezli 2 zlaté medaile, 1 stříbrnou a 1 bronzovou v kategorii proza a poezie. Děkuji vám za pozornost, milí diváci. Nezapomeňte nás sledovat opět příště.